Tvoj, zase vždycky stanu facku, ale na zubě. Druhý bojovník, 85, 11,5. Super. Dobrý, je v záběru, tak... V závěru. Je v závěru, tak když... Ahoj. Počkej, já jsem si zvednout. Ne, dědečka. Ne, pošli pradědu. Tak, pošli pradědu, paráda. Tak čau, zamáváme ti, pošli, ahoj. Pošli 22,49, ať je větší o 1 gram než ten Tomáš. Zase mě dostal. Tak jo. Pošli pradědu. Konec.